Dámy a pánové, naším dalším hostem je Viktorie Beso. Viktorie Beso, spisovatelka. Dalo by se to tak z části říct. No tak, začínala jste s erotickou literaturou. Se jmenovala ta první knížka 13. Sbírka motýlů. Sbírka motýlů. A to byla erotická literatura taková, že jo? Ta byla hodně erotická. Hodně. Dneska si už se věnujete i jiné literatuře. Tahle ta poslední knížka, která vyšla, tak samozřejmě nějaké prvky té erotiky tam jsou taky, protože je to román hlavně pro ženy a ono v těch ženských románech se to tak jako rádo objevuje. Nicméně je to tentokrát spíše jakoby cestopisné dílo. Spíš cestopisné dílo. No počkejte, tenhle poslední, to je, jak si ten muž najme tu ženu na Filipínách? Ano. Jo? A vy jste zažila nějaký takový případ? Právě mi to vrtalo hlavou, jak to teda je. Takže jsem se tam tak jako různě začala vyptávat a mluvilo se mnou i pár těch dívek. Aha. A mluvilo se mnou i pár těch starousedlíků, kteří původně tam takhle jeli s tím baťuškem si pocestovat. A už tam žijou. A už se tam usadili a mají tam restauraci a nebo cestovku a mají tam tu paní a děti a jsou tam strašně šťastný a spokojený. Čili vlastně tam najdou konečně ženu svého štěstí? Asi ano. Ono totiž mnoho těch mužů, i co jsem tak s nima mluvila, tak jako v té svojí zemi nenašli jako tu adekvátní partnerku pro život. To tak je. Protože i ty evropské ženy jsou takové jako přece jako vzpupnější, že jo, takové neposlušné. Teď ten feminismus a rovnoprávnost, že jo. A zatímco jako ta asijská žena přece jenom je taková jako... No tak skromnější. No ne, skromnější, tam ona i společensky je jaksi zařazena jinde, že jo, pořád ještě. Tak v tom je ta dovolená toho muže taky, že on se vrátí do starých časů vlastně. Je to dost možné, ale praktikují to teda i mladí chlapci, tak ty nevím, do jakých časů úplně se vrací, ale... No do mládí svého otce, dědy. Je to takový Jules Verne, ale dozadu, no. No. Ale tak jak se díváte na ten vývoj, ty trendy se mění, že jo? Třeba ohromně se změnil pohled na sex. Pokud nebudeme sexovat, tak ten život tady taky brzo zanikne. Pojem sexovat je strašný. No, pokud nebudeme sexovat, text s nimi SMS-ku a sex s nimi dovolenou. Jako, je to divný, ne? Nebudeme sexovat, to je strašný. No tak když se to jako... Když se tam takhle bavíme jako o sexu. Dobrá, pokud nebudeme provozovat sexuální život, tak tady brzo nikdo nebude, že jo, na té planetě. Já to mě nemusíte vysvětlovat. Jako. To jsem ráda, že vypadá, že jsem debilní, jako. Jsem nevěděl, jak se rodí děti. A celý život jsem věřil v čápa, ale... Takže tím pádem, když jste obeznámen s problematikou tady porodnosti... Jsem obeznámen s problematikou. Tak... Já mám 4 synky. No a je pravda, že jsem vám dost podobný, takže asi víte. Že asi jsou moje, že jo? No. Se paní odpráská na tom, že jsou děti moje, no. Teď jsem úplně ztratila nit. Ostatně, jestli se nepletu, vy jste v těhotná, že jo? No. No to taky je dneska úplně jiná už zkazka. Jako chystáme, pracujeme na miminku. Pracovala jste na miminku? To nesnáším, to slovo. No, ale tak to se píše. Teď jsem koukal nějaká herečka, a to říká, ještě jednou to zkusíme, a když ne, budeme adoptovat. Já jsem chtěl napsat, kdy to budete zkoušet. Že jsme se stavili jako nějak všichni. Ale... Ne, to je úplně strašná otázka, kterou jsem právě dostávala, že jo, protože když jsem se vdala, tak jsme neplánovali hnedka mít dítě, plánovali jsme ještě cestovat a něco jako trošku jako užít si jako pár bezdětný. A přesně tuto otázku jsme často dostávali. Děláte na miminku, pracujete? No děláte, si představuji, jak řeknu, čas, my musíme jít, my děláme dceru a ona je 9:30, čili... No. Jako to vůbec nechápu.
No ale tak by mě zajímalo, jak to reflektujete, tak máte podobný dojmy z toho jako já, že? No. To se mi taky úplně nevím. No a ještě teda k té knížce, takže tahle ta je o tom cestování, ale je to s tímhletím asijským doprovodem jako? Ano, je to vlastně o... Čili tam malinko dostanu takovou informaci podrobnější. Ano. Možná by se to dalo považovat i za návod. I za návod. No, co s tím, až se tam takhle ocitnete sám, chudák, chudák? Osamocen právě. A osamocen není vždycky není. Chudák. No tak ne, někdy je konečně osamocen. To je taky pravda. No. A prosím vás, když jste to také napsala, tak váš partner nebo manžel taky se na to podíval, na ten text? Četl tu knížku. No. A třeba ty erotický taky čet? Ty ne. Toho. To on na ženské romány jako úplně není. Takže vy byste mu to dala přečíst? No, já bych mu to i dala, ale on se do toho nehrnul. On má jako v podstatě vlastně beletrii ani jako moc nečte, když už tak nějaké, buď to cestopisy nebo životopisy, takže... Ano, to já taky, no. No, tak erotickou literaturu, co by psala moje žena, bych si možná prolítnul taky, no. Tak to on asi udělal. Se podělal vzadu, jestli je tam rejstřík a... Víte, co je zvláštní, že takhle jako hodně mužů právě tu beletrii nečte a přitom je tolik jako spisovatelů, kteří ji píšou. Protože to spousta jiných lidí čte. Ale vypadáte systematicky na muže, který obecnou beletrii nebo obecně beletrii tolik nečtou. To je třeba váš partner nebo já. No ale tohle čte teda? Ano. A co říkal? No líbilo se mu to. Jo? No. Říkal to svobodně, skutečně? Neměl zbraň u spánku, takže... No, nebylo to nějaký... No a tak teďko další kniha bude asi o mateřství už, ne? No to úplně ne, spíš no. Ta další bude jako o takovém tom ženství, obecně jako o té ženské energii a síle a takovém tom, co ty ženy jako v sobě mají, protože je to teda věc jakoby trošku související s tím mateřstvím, protože já jsem jako díky tomu zase objevila nějaký jiný jako rozměry těch žen a uvědomila jsem si, že co ty ženský fakt všechno jako vydrží. No jste si uvědomila v rámci... Já jsem to věděla vždycky, nebo tušila jsem ale to, ale teďka jako už to fakt vím. Ten hlavní zážitek je vlastně porod toho dítěte a jeho... Výchova. Ale to jakoby v té knížce jako není ta myšlenka, to byl spíš ten spouštěč jako toho pátrání. No než říkáte, co žena všechno vydrží. No, ale tak to nevím, no ten porod to bylo jako úplně jako marginální záležitost, ten porod v tom mateřství. Já vím, ale dneska ty muži už jsou těch porodů taky? No, jsou. A myslíte, že je to jako pro ně taky náročný? Myslím si, že ten společenský tlak je takový, že on si chudák nedovolí tam nejít. Že tam buď nechce, nebo že se tam bojí dokonce. Ale některý... A teďko on to vidí víc než ta žena. Ona jako přirozeně rodí. A on, hele, ze dne na den chirurg. Chudá. No má to těžký ten chlap. Teď vidí tu ženu zevnitř celou všechno. A tak to on jí možná viděl už někdy i předtím. Takhle ne. Tady to vidíte, ty záběry, vidím jenom ty fotky vždycky, jak je celý od krve šťastný, že to přežil. To byla nějaký hodně alternativní porod, teda, když byl pan od krve. A teď oni pomáhají, co můžou. Oni víte co? Na ně ta žena kouká, jak pomáhá, ten personál kouká, jak pomáhá. On je tam pod tlakem, bez stresu. Ta žena moc nekouká. No taky, jako tak. Z posledních sil, ale oni chtějí, aby on ji utěšoval, aby byl part... A zároveň ho kontrolou sestřičky, doktor, všichni. On je tam, ten je tam v největším stresu, to se bojí říct. Ale najdou se takový stateční, kteří odmítnou tam jít. No ale já poznal pár těch, co se od toho porodu už to nedali dohromady. Začali pít. Nechtějí chodit domů. Moc špatný. Je nechali doma, tak to byl táta k pohledám. Ale nevyšlo to. Viktorie Beso! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanovu televizních obrazovek anebo tady v divadle Archa. Mějte se krásně.